Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, kterou si představíme, a ta se jmenuje 911 Operator, tedy operátor tísňové linky 911, u nás tedy spíš asi jako 112. A zahrajeme si hru, respektive si ji představíme, o co se jde, o co se jedná, jak se to hraje a o čem, že to vlastně, jestli to vůbec stojí za to. Je to hra za 12 euro a je to o tom, že jste v podstatě ve středisku tísňové linky a odpovídáte na hovory lidí, posíláte jednotky, ať už policejní, nebo hasičské, nebo záchranářské, na místa, kde se něco děje. Vlastně jste i asistentem na telefonu, snažíte se těm lidem pomoct, snažíte se od nich zjistit, co se to vlastně děje, abyste co nejlíp mohli distribuovat ty jednotky, které máte k dispozici. Za to pak získáváte různé body, za to pak získáváte peníze za splněné reputaci, můžete nakupovat další vybavení, další vozidla, najímat další lidi a tím ještě zlepšovat tu službu tomu danému městu. No a jednou z úžasných věcí na téhle hře je, že můžete hrát v podstatě v jakýmkoliv městě na světě, nebo aspoň ta hra teda tvrdí, že můžete hrát v jakýmkoliv městě, což jsem samozřejmě neskoušel, protože to bych tady byl ještě hodně dlouho, ale jenom jsem si tak jako cvičně zkoušel tam najít Prahu a jde to. Takže si zahrajeme, myslím, že dneska v Praze. Jednak ta hra. Jestli jste hráli, tak teď si na to nespomenu, jak se to jmenuje. Ale ta hra s těma chorobama, s těma mikrobama, s těma virama, s těma bakteriema. Já si možná někdy vzpomenu, ale teď to nebude. Tak je to dost podobný styl hraní. Však uvidíte v nastavení, máme obtížnost, máme jazyk, čeština bohužel chybí, takže pokud nemluvíte anglicky, tak to asi úplně nebude pro vás, protože ta angličtina tam bude potřeba. Můžete si projít tutoriálem a nastavení audia, jinak mi tady nějak chybí nastavení, jakoby grafiku samozřejmě nepotřebujete, to tady fakt jako není potřeba, ale možná rozlišení, nebo by se tady hodilo jako full screen, borderless window a tak dále, něco by se tady hodilo. Tak máte tady kariéru, a to je kampaň v podstatě, kdy hrajete, je to víceméně výuční, protože máte třeba taky menší městečko, kde nemáte tolik lidí, který můžou dělat problémy, tady už pak se přesouváte třeba do Albuquerque, kde už je půl, jako oproti 15 000 lidí, já jako občas jsem měl napilno, jako musím říct. Půl milionu, tak si dokážu představit. A na tož jako 2 miliony 3 čtvrtě, to je docela masakr už. Ty města odemykáte postupně, jak odemykáte ty, nebo jak splníte cíle v těch předchozích městech, máte tady reputaci, ty reputaci dosáhnete plněním těch každodenních úkolů. A samozřejmě, když je to splníte špatně, pokud třeba někomu, kdo má infarkt, nepošlete záchranku, nebo pokud někdo se vám dovolá, že mu je špatně od žaludku a vy mu řeknete, ať jde do nemocnice místo toho, abyste se od něj dozvěděli, co jedl a tak dále, a nepošlete mu tom záchranku, tak se vám sníží reputace, případně ten pacient se může taky třeba zemřít, jo. No, máme tady pak volnou hru, což je super. A vy si se můžete napsat jakýkoliv město, který vás napadne. Co bychom tam mohli třeba napsat, já nevím, tak třeba Chrudim. Dobře, tak jakýkoliv město na světě nemůžete hrát zřejmě, nebo hra něco dělá, snaží se o něco. Okej, hele, tak to nebudeme tady zkoušet, ono by to mohlo trvat taky pár minut, ale máme tady staženou Prahu, což bude zajímavý, protože to je docela velký město oproti tomu, co jsem zatím tady hrál. Takže uvidíme. Každopádně 911 Operator je docela zajímavý v tom, že je inspirovaný těma skutečnýma záznamama na tísňové linky. Tak, máte vlastně jakoby svoji manažerský okno, kde vlevo máte dostupný jednotky, policii, záchranáře, hasiče.
Máte tady dostupný auta, žádný teďka, všechny jsou nasazený. Máte tady dostupný vybavení, všechno máme daný. A vpravo máte, co můžete nakoupit. Tak? Vpravo dole víme, že máme 13 000 dolarů. A třeba taková motorka nás bude stát 20 000, auto 50 000, tady ta dodávka 80 000 a tak dále. Ono se pak liší. Jo? Tady máme třeba motorku, kde jsou dva lidi, tam by možná spíš měl být teda jeden, si myslím. To bylo taky jako asi logičtější možná, nevím. A pak máme třeba tohle jakoby dodávku, kde už můžou být až 4 policisté. Pak máme záchranku, tady většinou by tam měly být po dvou, co jsem si tak všiml. To je takový jakoby normální počet těch lidí. Policie samozřejmě má nějaké vybavení, má zbraně, buď to můžete kupovat pistole, nebo jsou tady pak pušky, případně průstřelné vesty, což samozřejmě jakoby ochrání ty vaše policisty a hlavně to jakoby, protože když jdou do akce, zraní se třeba, tak jsou mimo službu a pak trvá, než se zase dostanou do služby, takže buď to musíte najmout někoho novýho, aby je zastoupil, anebo musíte to přežít ten den v nějakém sníženém stavu, což je samozřejmě vohubu, protože vám to sníží reputaci, sníží vám to peníze, že nevyděláte peníze a tak dále, je to taky kolotoč. Můžete si koupit třeba i lékárničku, což jsem zatím myslím, že ještě neskoušel, ale předpokládám, že lékárnička bude něco ve stylu, že to dáme třeba policajtům a když přijdou na nějaké místo činu, kde bude někdo zraněný, tak můžou třeba nějaké lehčí zranění sami ošetřit, aniž bych tam musel posílat záchranku. Máme tady nějaký terminál, který fakt nevím, k čemu slouží pro věc. A on to tam dokonce píše, tak už budu vědět, k čemu to slouží. Nabízí jednoduchý přístup do databáze a snižuje to čas. Aha, snižuje to čas k vyřešení případů. Jasně, no to si ukážeme, protože k každému případu, co vyjdete, trvá nějaký čas to vyřešení. A technické nástroje... OK, to je pro hasiče, protože ty vyjíždějí k technickým případům. Dobře, já si myslím, že nic tady dělat nebudeme, necháme to tak, jak to je. A uvidíme, jak v tomhle základním sestavení můžeme přežít ten den v Praze. Máme teda do dispozici jednu motorku, dvě auta, dvě dodávky, jedna, dva, tři sanitky, jeden vrtulník dokonce, s tím jsem ještě nehrál, ty bláho. A máme k dispozici tři hasičské vozy a tohle to je, myslím, že technický nákladák, jasně. Dobře, jdeme na to. Deployment, tak. Jsme tady na základní obrazovce, jak myslím, že mnozí z vás poznává skutečně Praha. To je fakt skvělý. To se mi fakt líbí. Tak dáme, tady začneme, jenom to zapauzu, abychom si to tady mohli trošku jakoby přiblížit a ukázat, co tady všechno je. Tak tyhle ty čtverečky znázorňují policejní stanice, nemocnice a hasiče. A... Počkej. Tady máme náměstí Míru. Tady nám jedou, tady je Pavlák. Tady jsou fakt hasiči. Nebo jsou tady? Tady jsou, myslím, že ne. To je fakt masakr. To je dobrý. Tady je Karlovo náměstí, tady jsou nemocnice. To je skvělý. Dobře, tak jak to máme tady rozdělený, protože máme tady moc policajtů na jednom místě, tak pošleme policajty tady na Žižkov asi. Teď všichni se budou divit a žasnout nad mými neznalostmi Prahy, protože tohle zase ty zeměpisní místa moc neříkají. Nebo respektive názvy ulic. Tady ta záchranka je příliš taková úplně vyto. Mně teda teďka tak přijde, že máme strašně málo. Hele, necháme policajta, necháme tady, na náměstí Míru. Tohle policajta pošleme semhle. A tohle policajta pošleme někam. Tady by měla být ale nemocnice, ne? Tady někde Homolka, Motol. No. Tak ho pošleme sem, ale... Tak, tebe necháme... Tady, co to je? To je Želivskýho? Ve Želivskýho, ne? Tak, a asi to pustíme.
Tak, máme tady první případ. A je to předávkování, takže tam pošleme normální záchranku. Jsme tam, je to v Bubenský. To tam píše i názvy těch ulic. A to musí brát někde z map. A další incident. To je překročení povolené rychlosti. Tak tam pošleme policajty, zasuhujeme. A máme tady první hovor. Pozor, to je fakt zajímavý. Jaká je vaše co chcete nahlásit? Jsem hlídač na staveništi a všiml jsem si požáru. Co hoří? Jedna ze střech budovy, což je na... Neví, co se stalo. Je někdo uvnitř budovy? Nevím. Myyslím si, že ty stavaři se evakuovali. Takže zaktivujte alarm a... OK, a teď můžete vidět jednu zásadní věc, kterou jsem udělal, respektive neudělal. Já jsem se nezeptal na to, kde to je. To tam bylo v jedné té možnosti, to bylo, já jsem se zeptal na to, jestli je někdo uvnitř, ale správně jsem se měl zeptat na to, kde to je, protože teďka nevíme, nemáme na mapě znázorněno nikde, kde se to stalo. Takže já nemám kam poslat hasiče. A to je docela prekérní situace. A navíc mám všechny hasiče nasáčkovaný tady a to není dobrý. Já si je musím nechat rozeslat po Praze, aby měli rychlejší reakční časy. Když budou výjíždět z té jedné hasičárny, tak to bude docela problém. Ale tak počkej, jednoho necháme tady, druhého dáme pak sem. Hele, a to bude ono. Tak, nový incident je tady, bouračka. No, tak to tam pošleme v Bubenickém tunelu. No, to bude docela zajímavý. Okay. Tak, tyhle už jedou do nemocnice s tím předávkovaným. A tebe pošleme teda semhle. Tady máme další incident. A co to je? To je pití na veřejnosti. To fakt není jako úplně nějak zásadní, ale pošleme to tam od Stářova. Nějaký lidi pijou na veřejnosti, což u nás není samozřejmě nezákonný, ale tady to je. Tak, nový hovor. Bouračka, jasně. A kde se to stalo? Na Teplický. Takže tady. Takže my můžeme... Kdy se to stalo? Před 5 minutama. Jsou tam nějaký zraněný? Ne? Nikdo. Blokuje někdo dopravu? OK. Kdo způsobil nehodu? Takže se o to přou, budeme potřebovat policii a budeme potřebovat hasiče. Dobře, takže budeme potřebovat hasiče. A budeme potřebovat policii. Pošleme tam motorku, ta by mohla být rychlá. Protože si myslím, že nebudeme... Ta motorka se bude, jestli je fakt rychlá, tak se bude hodit spíš jako na nahánění, na honíčky a takhle. A, tady máme incident. A někdo vyhrožuje bombou. Potřebujeme hasiče, potřebujeme policii. Tak, jasně, technical job. A je tam jeden... pravděpodobně ozbrojen. Tak. Je to v ulici za stadionem. To je někde u Strahova, ne? Jsou koleje, ne? Tam někde. OK. Dobrý. Zatím zvládáme. Tak, nový incident. A rychlost. Na to teďka úplně... A tak. Ne, počkej, necháme si to po hovoru. Zase nehoda. Kde... Na Vinohradský, dobře, tak máme blízko. Kdy? Tam pojedeme rovnou. Je někdo zraněn? Ne, nikdo, dobře. Někdo blokuje dopravu? Ne, dobrý. Víte, kdo to způsobil? Byla to jeho chyba. Dobře, policajti už jedou. Tak, to je v pohodě. Super.
Jeden z problémů, který se tady v téhle hře může vyskytnout, je opakování. Odpadky za... Oh, sakra, potřebuji posily. Počkej, co je tohle? Podle sem. Oh, to je to volání těch hasičů, to je ten... Shit. Co je tohle? Vožralej řidič, tady nám řídí. Tady je kapsářství je úplně... Hele, vožralýho musíme vzít. Tohle vezmeme taky, hovor. Jaká je pohotovo... A, tady ho bolí bříško. Tak, jak dlouho vás bolí bříško, pane? Tohle se opakuje docela často. Najednou, už je to hodinu a najednou něco jiného. Před půl hodinou zvracel, co jedl? Něco neobvyklého? Jedl burrito. No. Jste si jistý kvalitou toho jídla, který jste měl? OK, nechutnalo zrovna dobře, ale stejně to snědl. Takže... Jo, měl by si zavolat doktora, jestli ho to nepřestane bolet. OK, to nám asi sníží reputaci. Možná. I když myslím, že jsme to vyřešili správně. Nový incident je... Amputovaná končetina, what the fuck? Vyšleme vrtulník. Tak. Co je tohle? Jasně, to je ten. Tady vyšleme na tu konstrukci ty hasiče. Vás vyšleme asi semhle, protože tam jsou v přestřelce. Tak, mimochodem, tady si to zapauzujeme, aby jsme viděli, jak to vypadá. Tohle je vlastně jakoby zpráva o té situaci, co se tady děje. A vlevo máte své jednotky, vpravo máte ty lidi, co jsou tam... vlastně co se tam nacházejí. Tak, tady máme nějakou Hazel Lewis, která je těžce zraněná a vyřeší se to za 25 sekund. Tady máme nějakou překážku. Překážku by měli odstraňovat hasiči evidentně, ale počkej, já myslím, že to je bombová hrozba, ne? Protože my tady máme tenhle truck a to je jako technický nákladák, ten odstraňuje jako technické překážky. Teda myslím, že to je on, ne? Počkej, jednotky. Ne, to už máme na tom. Aha, ten už je tam. Dobrý, tak nic, tak to je správně, myslím, že ne? Každopádně evidentně, že možná by tam bylo lepší poslat záchranku, ale možná pošlem tuhle. I když ono to nevyžaduje, jo? Kdyby tam byla potřeba záchranka, tak je to jakoby na půl. Je to červený na půl a na půl je to bílý. Když jsou tam potřeba všechny, tak je to bílý, červený a modrý. Máme tady incident s tímhle blbounem, který se přivotrávil burítem a ještě nám vynadal, jakože on sní hnusný burito a... tak, počkej, tady máme záchranku, která nic nedělá, tak ji pošleme asi do jiné nemocnice, protože tam jich je moc. Pošleme ji semhle. A tady máme hasiče, který nikam nejedou. Ta už to zmizelo, takže vyjďte uhasit ten požár těch odpadků. Vyjedete pryč. Jediné, co bych tomu možná vytkl, je to, že když máte označenou jednotku, tak by bylo fajn, aby ta jejich čára, kam jedou, byla vyznačena nějak, zvýrazněná. Protože teďka vím úplný hovno, kam jedou. Ach jo. Potřebuji ještě něco, tady ten blboun s tím burítem. Ano, reputace mi klesla na -3, ale to je, myslím, že převážně kvůli té ignoraci tohohle problému s tím požárem tady a teďka teda asi kvůli tomuhle. Tady máme kapsáře, tak tam pošleme tyhle policajty a to je asi všechno, ne? Tady máme, co je tohle? Tak další kapsářství, od Stářova a tady je Nuselský. Dobrý, to zrychlíme.
Case resolved. A už to zrušili, jak to mi zase klesla, minus 8 reputace. Ta Praha je dost členitá a velká na tohle, se mi zdá. A tahle zase. Chci objednat velkou salámovou pizzu s extra sejrem. Jo, asi tak. Některé ty možnosti máte jako zvýrazněný. A ono se jako docela nabízí, že... Ožralý řidič, tak toho si vezmem. Ono se nabízí, že jsou, řekněme, jakoby důležitější, nebo jakoby, že jsou... Že jsou to ty praví. Že jsou to ty praví, jakoby správní odpovědi. Ale nejsou. Co je tohle? Předávkování, tak tam může vyjet normální záchranka. Máme další hovor. Taká je vaše pohod. A nějaký chlapi si tam perou. Můžeme s tím něco udělat, jasně. Kolik jich tam je? 4! Wow, má nějaký zbraně. Jaký klacek nebo něco. Jaká je adresa? V Křížový. Je někdo zraněný? Pošleme tam. OK, tak jeden tam bude asi zraněný, tak pošleme tam rovnou záchranku. Co je tohle zase? Pití na veřejnosti, ty bláho, to je... Není úplně zrovna prioritní pro nás, tak jak to tady vypadá. OK, takže tahle paní volala, to vyřešíme. A tady jsou 4 podezřelí. OK, další incident je tady. Tady budeme potřebovat... barák v plamenech. Tak, je tam jeden zraněný a potřebujeme tam hasiče. Takže hasiče máme tady, což je super. A je tam jeden zraněný, tak tam vyšleme vrtulník asi. Bude nejlepší, si myslím. Takže takhle, výborně. Hele, na tohle joudu asi vyšleme. Já tam pojedu zkontrolovat, pro boha. Tady si furt svítí, z toho dostanu krát blbou reputaci zase. Hele, nový incident. Oh shit, předávkování. Jo, ono tam jela ta záchranka, sakra. Shit, takže předávkování sem. Jsem jí odvolal z toho, já myslím, že už to měla za sebou. Co je tohle? Electric Hazard. Jděte tam. Ne, vy tam jděte, to je fire. Spíš vy zůstaňte tady. Ne, oni to... epileptický záchvat. Ale ty to vyřešili. Epileptický záchvat, ten bude důležitější než... to je všechno, je to důležitý. Potřebujeme, ale epileptický záchvat bude rychlejší asi. Dobře, tady jak je to, jak jste na tom? Ty králo, tady se zase porvali, tady se bude řešit dlouho, to je hrozný. Vážná intoxikace do prkínka. Vrtulník, bejte tam a vy jste ready, tak jděte semhle. To je další předávkování. Policii dáme semhle, někdo volá. A nic tam help. Nějaký dítě. With my, cože? Matematika. Pusu? S matematikou. Má problém s matikou. Ne, na to fakt nemám čas. Ne, na to fakt nemám čas. Ale dejte mi je k telefonu. Šš, to je hrozný. To jsem ještě neviděl, tenhle hovor. No problem, ma'am. Is everything all right there? Yeah, I'm
It's all right, ma'am. Just make sure he's not afraid to make a 911 call in the future. OK, to jsme vyřešili docela dobře, ale si myslím. To by nám mohla zvednout se reputace trošku, ne? Běžte, rozdělte se ty bláho, jste moc nasáčkovaný tady všichni. Hele, jo, zvedla se mi reputace, to je krásný. Tady potřebuji ještě pomoc? Co je tohle? Pití na veřejnosti. Pití na veřejnosti. To je opravdu. Pošleme tam teda někoho, někde tam požrali na veřejnosti, tady je ten, jasně, matika, nový incident je tady, požár, co tam je, electrical hazard, hele, jdete tam vy, dobrý, tady už je to vyřešený do prkínka, resolved, needs medical transport, ok. A hurá, konečně. Vyřešený, tak, motorku pošleme, necháme tady asi, a vás pošleme. Semle. Tak, myslím, že všechno, ne? Přežili jsme den celý, protože tady máte čas, takže teď už nám nebudou přibývat nový případy. Dostali jsme achievement za příkladnou zdravotní službu, co je zajímavé. A nakonec jsme skončili s reputací 0. To je jako lepší než minus 11. Tak, to zrychlím, protože už bývá jenom dokončit tady ten případ a tady ten případ. Takže to fakt zrychlíme maximálně. Nový případy už nám přibývat teďka nebudou. Teď už je to jenom o tom o vyřešení tohodle. To bude trvat. Už je to. Tak, a teď by měl být. Nepočkej. Aha, tady je. Pošleme tam policajty na motorce, to bude rychlý. Tenhle ještě. To mi přijde zvláštní, že mě to nutí řešit ty hovory, i když jsem je jakoby vyřešil. Takže se teda nic neděje. V podstatě jediné, co tam bylo chybný z mé strany, je, že jsem mu řekl, že můžu poslat někoho, kdo mu pomůže, což byla asi proč tam čeká ten hovor. Jsou zraněný, kolik? 95, to je v pohodě. Oni pokutujou? Oni asi pokutujou, ty králu. Tak, a tady máte přehled za ten den všech těch případů a jakým způsobem jste je vyřešili. Máte tam záznamy. Že vidíme, že tady mám hodně červených věcí, tak to je hodně špatný, hlavně minus hodně bodů. Tady máme třeba předávkování, to jsou taky ty obyčejný, ty, který vám tam vyskočí ty vykřičníky, ale pak máte ty hovory a ty jsou nejdůležitější, respektive za to můžete dostat nejvíc bodů, nebo nejvíc vám můžou sebrat. Takže tady byl ten dům, co hořel, což bylo z mé strany hodně špatně vyřešený. To byl ten první případ, já jsem si nezjistil tu adresu, jasně. Vybuchl plyn, který způsobil požár, který se nakonec ukázal jako mnohem větší. A nic jsme neudělali včas. Špatný, těžce špatný, minus 12 bodů. Kapsáři, nic jsme neudělali s tím. Nebyli lidi, no. Kapsáři, jako sorry, zase kapsáři, zase takový problém v zásadě není, když tam máte bouračku zraněný lidi, anebo se tam někdo pere. Tak, tady bylo přepadení. To jsem nevzal ten telefon, to byla taky chyba. Tady máme undercover pizza. What the f... The caller was in fact in needed... Oh, to je takhle. Tam jsou občas hovory. Třeba vám někdo zavolá a nic se neozývá. A vy se jich zeptáte, jestli teda, pokud nemůžou mluvit, tak ať stisnou klávesu nějakou. Jo, takže občas se ozve pípnutí a pak to děláte stylem jedno pípnutí ano, dvě pípnutí ne. A já už jsem měl pár hovorů s tou pizzou a vždycky to byl jenom nějaký prostě mi přišlo, jenom, že si někdo spletl číslo, ale furt jako vehementně se snažil objednat si pizzu. Takže to je dobrý, on si někdo snažil zavolat za pomoc tím, že předstíral, že si objednal pizzu a já jsem ho poslal do prdele. Ok, ach jo. A matematický problém, za to jsem dostal. Počkej, tak tohle jako nechápu. Tak já jsem to vyřešil telefonicky dobře. Ale ta značka furt zůstala na mapě. No, ne, to byla ta chyba. To bylo tohle, tohle jsem neměl odpovídat.
ale může někoho poslat, aby ti pomohl. Jo? Proto to tam zůstalo, proto tam musel někdo jet, dal ti pokutu a přitom to nebylo vůbec potřeba. Mhm. To je zase moje chyba. Tak a vpravo nahoře, vpravo tady, máte, kolik jste vyřešili případů? 24, ve vězení skončili 2, s pokutou 13, v nemocnici 10, mrtvejch nikdo, super. Vylečených 11, reputace 1 nakonec. Lepší než nic. Základní příjem 5000, odměny 500, pokuty 9500, platy, celkem jsme získali 10848, což jako nic moc, ale lepší než nic. Zraněl byl Daniel Roberts. Tak. Back. A tady zase přijde na řadu v podstatě zpráva toho vašeho týmu, když je někdo zraněný, jakože tady byl Robert zraněný, tak ho nahradíte někým jiným, jo? On je tady zraněný, bude se nějakou dobu léčit, tak můžeme tady, každá ta postava má nějaký skilly, tenhle má 95 driving, 69 tech skill, takže záleží zase, co má tenhle asi, driving 87, můžeme vzít někoho s větším tech skillem třeba, i když tady úplně není řečeno, kdo z nich zrovna řídí, možná ten, který je blíž k tomu, jsem si tak jako říkal, že to bude ono. Já mám teďka 23 648, mohl bych si dovolit třeba koupit buď to motorku za 20 000 a tady mám ještě nějaký policajty a dát jí na to, ale to asi dělat nebudeme. Spíš bych mohl třeba koupit nějaké vybavení, jako vesty neprůstřelné, nebo ty lékárničky by byly docela fajn dát. To by bylo docela fajn, ale to už jsou věci, které sem nepatří, protože tohle video teďka končí. A my jsme si představili hru, která se jmenuje 911 Operator. A je to teda, jste operátorem tísňové linky. Co si myslím o tom? Je to dobrý. Je to dobrý. Je to opravdu jako ta hra s těma virama a bakteriema, na kterou si nemůžu vzpomenout. Do prkínka, jak se to jmenovalo. Ale je tady jeden problém, je super, že můžete hrát jako ve spoustě měst, asi hlavních měst spíš, než, nebo nějakých větších měst, než těch jako všech, jo, Chrudim to nenašlo. Ale obávám se, že třeba některé města úplně nejsou jako stavěný na nějaký takovýhle počet. Mně jako přijde mi, že na tu Prahu bych potřeboval víc jednotek možná, abych to zvládal dobře, takže ten začátek bude takový asi drsnější a nějaký větší města budou asi, bude ta hra vám dá asi určitě počet jednotek podle té velikosti toho města, že jo, ale některé města jsou členitější, třeba řekněme, jako New York je samozřejmě postavený trošku jinak, ten je jako na tom gridu, že jo, ale Praha je jako středověký město, který se rozrůstalo tak nějak jako organicky, nebo to uměle vybudovaný město, bylo to organicky vybudované město, takže ty ulíčky jsou takový zvláštní a zčlenitý a je to dost těžký se někam prokličkovat a dostat. Takže to bych chtěl tady víc jednotek. Takže si možná myslím, že některé mapy budou asi těžší než jiný, což není nutně na škodu. Ale druhá věc, asi nejpodstatnější, je, že možná časem se dost omezí ty volání. A ta volání se budou časem rychle opakovat. Záleží, kolik jich tam je. Jako. Už teďka dostávám jako rychle. Ta volání se rychle opakují. Ovšem některý mají nějaký twist na sobě. Jo? Některý nabízejí určitý jako změny drobný. Třeba ta pizza. Občas vám fakt někdo zavolá, že si chce objednat pizzu a je debil a volá na 911, že jo? Občas vám někdo zavolá, že si chce objednat pizzu, ale ve skutečnosti maskuje to, že potřebuje pomoc. Takže jako jestli ta hra bude schopná udržet zajímavý hovory, zajímavý ty volání a prostě nabízet zajímavý úkoly, vydrží to dlouho. Pokud ne, tak se to rychle omrzí. Nejmenovaná Operator je na Steamu, myslím, že za 12 euro za tuhle cenu si myslím, že úplně v pohodě hratelný. Pokud vás baví tenhle typ her, kdy musíte rychle reagovat a v podstatě manažersky rozhodovat a ještě mít nějakou povědomost o tom, jak co řešit, nějaký ty případy, ty hovory hlavně, ty jsou důležitý,
tak určitě to je pro vás za 12 euro, je to skoro za hubičku. A myslím, že vyšlo dokonce už nějaký DLC, což je teda na hlavu padlý, ta hra vyšla teďka a hned je DLC, nesnáším tohle. Každopádně, za mě Nine-One-One Operator dobrý, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.